Ahoj děti. Podíváme se na stranu 17 na úvodní žlutý rámeček. Zabývá se mnohoúhelníky. Mnohoúhelník je část roviny ohraničená uzavřenou lomenou čárou, která sama sebe neprotíná. Takže část roviny uzavřená lomenou čárou, čili žádný oblouček a nesmí se ty přímé čáry protínat. Tak, cvičení jedna. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je na obrázku narýsovaný mnohoúhelník a zda jsou všechny čáry jeho součástí. Tak, tady vidím takovouhle lomenou čáru, ale ta čára se protíná a v tom úvodním rámečku bylo, že se, když to má být, mnohoúhelník nesmí protínat. Pokud by tady nebyly tyhle ty rohy a byl tady jenom ten trojuhelník, tak bych zaškrtnul ano. No, tak tohleto... Není mnoho úhelník, protože tady je oblouk. Mnohoúhelník tvoří lomená čára a lomená čára se skládá pouze z jednotlivých přímých čár. Takže tady taky ne. A tady lomená čára, která se neprotíná a je uzavřená. Takže tady ano. A tady lomená čára neprotíná se, je uzavřená ano. Tak toto nejsou mnohoúhelníky, toto jsou mnohoúhelníky. Poznal jsem je? Výborně. Takže ještě jednou, mnohoúhelník je část roviny ohraničená uzavřenou lomenou čárou, která sama sebe neprotíná, takže je tady jako. Výborně. Takže jsme si připomněli, jak poznáme mnohoúhelník.